Shake and Fidget. Protože dlouho video nebylo, tak jsem tu natočil Shake and Fidget, ale žádného hosta tu nemám. Tak si jdem zahrát hospodu na videa. Už mají docela 2 odběratele máme. No to je. To chce potlesk. No, moc malý. Uděláme to tak. Jsme tu zase. A jsme u toho už. A on se nám furt vyhejbá. Je škoda. Udáváme furt, jdeme. A nalezeno, tak si jdem do zbrojírny a koupíme si tohle, aby to bylo lepší. A hlavně... Dáme hospodu. A tohle. A uděláme střih. Tak jsem tu zpátky. Počkáme ty 4 minutky, aby to taky to video nemělo jenom 2 minuty hlavně. Nebo ta poslední bitva bude bez střihu. Tak čau lidi. Tak jsme tu zpátky, jsem tu zpátky a poslední půl minuta do konce tohoto úkolu. Jak jste tam slyšeli něco vařit, tak to jsem si vařil čaj, já jsem nemocnej. To bude poslední. Máme si to. Těch 16 minut. Pevnost, to nemám nic zatím. No, houbičkář. Čarobchod. Ono je to dobrý, no, když si kojíte v těch čaroobchodech. Koupím tohle, takhle prodám. Říkám. Koupím tohle ještě. Já jsem člen. Koupím do zbrojírny. Tam blok, no. Už si nebudu nic kupovat.
Až bude 6 minut do konce, tak se vám ozvu. Tak, třeba až bude 3 minuty do konce, tak vám ozvu. Čau. Tak, po dalším střihu jsem se docela netrefil, no. Tak, do 2 minuty tu vydržím. Děkuju za ty shlédnutí, fakt jich je tam už hodně, 108 na 2 odběratele. No to je tím, že jsem to dal sdílet asi. Na Facebook. Hodně práce už. Jdem kouknu. Vaja. Pardon. Jo, tady, abych se nesl. Jo. Jo. Pardon. Jsem se zkoušel, ono to nějak nešlo. Patnáct, 14, 13, 12, 11, 10, 8, 4, 3, 2, 1, ta. Na 1000 podávám. Tak toto je konec, proto